dnešního videa a dneska, jak už můžete vidět, to bude svep. Tenhle ten svep je s Ivčou, která je z kanálu Ivča.pr. Já vám samozřejmě dolů do popisku dám na Ivču odkaz, jak na YouTube, tak na Instagram. My jsme se s Ivčou domluvili, protože loni to vlastně bylo s Péťou z Foxy, se kterou jsme dělali svep. A Péťa je zase takový jako prostředník mezi náma. A my jsme se s Ivčou spojili a řekli jsme si, že by bylo fajn a ten svep udělat. Domluvili jsme se na tom a já už tady mám ten balíček, myslím si, že 2 dny. Jestli se nepletu, protože jsem šla na poštu nějak najednou, abych všechno vyzvěděla, co tam bylo. A už jsem se nemohla dočkat, až tohleto video budu natáčet. Já už samozřejmě mám krabici otevřenou a ukážu vám hnedka, jak to v ní vypadá. Musím teda říct, že to tam krásně voní, já cítím skořici. A je to takhle v takovéhle krásným balení, vypad mi bombónek. V krásném modrém balení, takže já podle mě tady otevřu nejdřív, nebo přečtu si tady info na tomhle tom krásně udělaném přání. Včas se evidentně nudila a jdeme na to. Vypad na mě bombónek, těch bombónků je tam víc, oni jsou tam tak jako poházený, takže mňamka ještě sladionka k tomu. Tak, takže mám tady to přáníčko udělané a co tam píše Ivča? Ahoj si mi. Než tě čeká maličko jiný svep. Dina. Jo, aha, pozor. Dina, já tady mám napsaný normálně jako video na YouTube. Moc ti děkuji a přeju krásné vánoční dny. No, tak to čumím. Aha. Takže já tady mám napsanou stránku. Tam se dozvíš víc, budu ráda, když video vložíš nějak do videa. No tak snad se mi to nějak povede. Ho nějak třeba stáhnout a dát vám ho do videa, ale no tak to já jdu nejdřív na to YouTubeko. Moc tě vítám u dnešního videa. Já jsem si připravila takový trošičku překvapení na tebe, ale... No tak to je hustý, Ivča pro mě udělala takhle jako video. Tyhle, tak to je masakr. Ahoj Simi, moc tě vítám u dnešního videa. Já jsem si připravila takový trošičku překvapení na tebe, ale myslím si, že by tě to mohlo bavit. Doufám, že se na mě teda nebudeš zlobit, že to bude trošku neobvyklý, ale právě jsem chtěla být trošku jiná a originální, tak doufám, že tě to naopak potěší a tvoje sledovatele taky. Vím, že vždycky se v balíčku posílají takové kartičky, ve kterých máš napsaný, co asi tak dostaneš a ty hádáš, no a já jsem se rozhodla, že ti k tomu něco málo řeknu. Vánoce se blížej a já mám Vánoce moc ráda, jsou to většinou svátky pohody, ale i trošku nervů, aby jsme těm blízkým dali to, co se jim bude líbit. A jelikož tebe osobně vůbec neznám, tak to pro mě byl trošku boj. Já si teda osobně myslím, že neexistuje špatný dárek, jenom musíme najít tu kompatibilní osobu. Každá věc, kterou tady dostaneš, bude doopravdy vánoční. My víme, že Vánoce nejsou jenom o dárcích, protože už jsme rozumné a dospělé ženy, ale i tak radosti není nikdy dost a musíme si občas radost dělat prostě jen tak. Ty znáš moje motto, moje heslo zastav a prožívej. A myslím si, že ten prožitek z dárku je o něco lepší, když si ho užiješ trošičku netradičním způsobem, než jenom když ho vezmeš, rozbalíš, ukážeš, ale když si ho trošičku víc ošáháš. A já jsem si proto připravila pro tebe i takový úkoly, takže doufám, že se ti věci budou líbit a teďka už jdeme na to. Vezme si do ruky balíček číslo 1 a můžeš hádat, co to bude. Já si myslím, že to nebude vůbec těžký, ale ještě předtím, než ho rozbalíš, mám pro tebe jeden úkol. A to takovej, že půjdeš do koupelny a tam se celá, nebo teda jenom oči a pusu, odlíčíš. Já vím, že teď jsi určitě krásně nalíčená, že ti to moc sluší, ale bohužel. Takže utíkej a potom si mě pustíš dál. Tak, wow, Ivčo mě teda mega překvapila, že je to takhle udělaný. To teda Ivčo, to je teda mega, mega superový nápad. Ale, že se mám jít teď odlíčit a že tohle, já budu hajzlik a tohle to teda poruším, protože opravdu teď tady nemám ani nic u mamky dole. To je první věc. Druhá věc, když bych to všecko od to, tak to by trvalo strašně dlouho. Ale slibuju, tady, v tomhle videu ti slibuju, že až zjistím, co tam je, a já si myslím, že asi vím, co tam bude,
že s touhletou věcí, když tak něco natočím, pokud je to, co si myslím. Takže já to jdu rozbalit a pokud to opravdu bude to, co si myslím, tak bych mohla třeba udělat na to nějaký tutoriál, protože já si myslím, že by to mohla být nějaká paletka. A jestli to tak bude, tak slibuju, že bude, takže uvidíme. A já si myslím, že to je paletka. Teda. No jo, je to paletka. Tak, je to takováhle paletka od Trended Up. Wow. No ale to jsou krásné barvičky. Tak to jsem moc zvědavá. A vypadá to velice pěkně teda. Tak Ičo, já ti tady slibuju, že tím, že jsem se teda neodlíčila, tak ale určitě s touhletou paletkou udělám nějaký make-up tutoriál, vynasnažím se. Takže trošku se omlouvám, že jsem porušila první úkol, ale doufám, že to pochopíš. A já teda slibuju, že bude nějaký tutoriálek a paletka je moc hezká. Dvojka ti musí být podle tvaru úplně jasná a tu můžeš taky teda hnedka otevřít. Opět je to taková ta tradiční vánoční barva. A co bych chtěla, abys tady tou rtěnkou udělala, tak je to docela jednoduchý. Můžeš to zkusit až na konec videa, protože teďka bych chtěla, aby se s ní normálně namalovala, abys byla flawless a nádherná. Na konci videa by bylo super, kdybys dala nějaký záběr, kde si zkusíš rtěnku naníst se zavřenýma očima. Aspoň uvidíš, jestli máš dobrý odhad a jestli svůj obličej znáš i poslepu. Tak, mám tady dvojku. Jak už bylo řečeno, tak určitě poznám, co to je a já si myslím, co to je. To bude podle mě nějaká rtěnka nebo něco takového, ale myslím si, že to bude rtěnečka. A teďka mi to vůbec nejde rozbalit, takže teď se s tím chvilku budu prát. Tak, je to rtěnka a je to rtěnka od Alverde. Vypadá takhle a uvnitř takovejhle krásný odstín. Tak to můžu i včera teďka splnit, že tu si klidně můžu namalovat. Tak, změnila jsem rtěnku a to je teda krásný odstín. Je to 40 Red Passion. Fakt nádherný, takže Ivčo, to děkuju. To si odhledala úplně božsky. A teda neřekla bych, že Alverde bude mít takhle dobrou rtěnku. Jako vypadá velice pěkně, takže krásná. Vím, že v období podzimu a Vánoc se z tebe stává pyroman. Ze mě taky. A pokud to má jablečnou vůni se skořicí a hřebíčkem, tak je to jasně vánoční. A proto jsem ti vybrala něco dost podobného. Mě to tady teďka voní pod nos a musím říct, že bych to okamžitě snědla. Pokud máš někde poblíž vonou lampičku, tak si můžeš hnedka posloužit, zapálit a nechat si bytem rozvonit tady tuhletu věc. Tak, mám tady teda třetí balíček. A tenhle ten balíček provonil celou tu krabici a já si myslím, že tohle bude nějaký vosk a myslím si, že to bude asi Yankee Candle. Podle toho tvaru. A ta vůně je teda nádherná, to si musí jako nechat. A vůní tím celá ta krabice teda. Pak nádherná vůně. Já to musím vyndat. Už se mi to povedlo. Ha! Red Apple Red. Takže tenhle ten Yankee Candle vosk. Ten teda fakt nádherně voní. Bez kořice, jablíčka. Krásná vůně. Takže to mám radost. A ano, já jsem velký pyroman, mám to strašně ráda. Takže Ivčo, úplně super věc. Měkáč. Já když jsem byla malá, tak jsem měkký dárky doslova nesnášela, ale myslím si, že skoro každý dítě. Je to teda věc z AliExpressu a já jsem ji kupovala hnedka po tom, co jsme se dohodli, že si balíček pošleme, protože jsem chtěla, aby přišla včas. A budu upřímná, já ji mám doma taky už 2 roky, docela ráda ji nosím a hrozně se mně líbí ty barvy, protože mě právě Vánoce strašně moc připomínají. Tak to rozbal a já ti pak řeknu, co s tady tou věcí máš udělat. Tak, mám tady čtyřku, mám tady měkáče, jak říká Ivča. A já jdu rozbalovat. Šála. Ale ta je hezká, taková vánoční, žlučerveno, oranžovo, zeleno, modrá, takováhle krásná šála. No tak to je super. A je úplně jedno, že to je z Ali, je fakt krásná, opět taky i příjemný materiál. No tak to mám radost. Šál totiž není nikdy dost.
Tak co teda, Ivči, říkáš? Prostě jednoduché, až půjdeš ráno do práce, tak si obvaž kolem krku a udělej nám selfiečko, který potom vložíš tady do videa, jo? Teďka věc, kterou jsem... No tak já můžu udělat selfiečko rovnou, protože já už jsem si ji dala. Teďka věc, kterou jsem pro tebe vlastnoručně vyrobila, nedělala jsem ji teda jenom pro tebe, budu upřímná, ale udělala jsem si i pro sebe, protože já mám tady tu věc na Vánoce strašně moc ráda. Ta vůně, ta chuť, prostě to jsou Vánoce jako vyšitý a dělám si to každý rok, protože bez toho to prostě není ono. Tak doufám, že ti to bude chutnat. A byla bych moc ráda, kdybys to právě teďka vyzkoušela. Pětka, vlastnoručně vyrobeno. Typický na Vánoce, jo. Tak to bude nějaký cukrovíčko, nebo nějaký perničky, nebo něco takového. Něco takového to bude, a to teda velice ráda ochutnám. Takže uvidíme. Je, tak já myslela, že to bude cukrový. A ono to je dva dárky v jednom. Mám tam udělaný pečený čaj. Takovýhle nějaký krásný, to musím očuchat. Já mám ty pečený čaje teda ráda, jestli to otevřu. No ale tak, ten krásně voní, pane bože. No ale hlavně, já tam mám plecháček, zastav a prožívej, který vlastně dělá i včano, tak to je boží. Moc děkuju, no tak to si musím udělat čajík hlavně do něj. Další věc je asi podle tvaru taky docela jasná. Aby se hodila k Vánocům, tak ti barva taky bude jasná, ale co ti není jasný, je to, co pro tebe mám za zapeklitej úkol. Jelikož děláš ve školství, tak musíš být určitě kreativní a nápaditá a já bych moc chtěla, aby jsi tady tu věc aplikovala a okamžitě po aplikaci, abys vystříhla z papíru vánoční vločku. No, Ivčo, ty mi dáváš úkoly, který jsou trošku fakt jako zapeklitý, protože moje milá a zlatá, já mám gelový nechty, takže jedině, že bych to stříhala nohama. Ale a tenhle ten lák je strašně hezký, ale já ho budu využívat samozřejmě dolů na nohy, takže tím, že já teďka nemám žádný lak na nechtech u nohou, tak rozhodně ho použiju, protože je fakt krásný, je to krásná barva teda, to musím nechat. Je to Miss Sporty. A je to odstín, abych vám to řekla. No odstín nemůžu najít teda, jo, ale je teda takovejhle nádherný úplně rudej. Takovej tmavě rudej, takže mě se i hodí vlastně těm nechtům krásně. Takže Ivčo, na nohy, jo, ale tady ne. Tvrdý dárek je pro knihomoly asi super věc. Tady to je takové jednoduché, oddechové, docela i vtipné čtení. Přiznám se ti, že jsem do toho nahlídla, než jsem to koupila a docela mě to chytilo, protože je to takovým zajímavým stylem a nám jakožto blogerkám nebo lidem ze sociálních sítí ta hlavní hrdinka bude docela blízká a o Vánocích mám ráda docela témata, které nejsou nějak jako hlubokomyslná, ale spíš oddechová na zasmátí. A potom očekávám, že ji budeš mít v nějakém videu, kde řekneš nějaký názor na ní. Tak, sedmička. A když už také šmátám, tak je to jasný. To bude nějaká knížka i podle toho, co Ivča říkala. Takže jdu na to, co to bude. Co to bude? Hledám chlapa do Vánoc, o lásce s humorem a nebo jak se dnes seznamuje single žena ve velkoměstě. No, ha, moderní způsoby randění, Tinder, seznamka, speed dating. Po dlouhé době příběh ze života, u kterého jsem se upřímně zasmála, díky Jenny jsem si řekla, že si toho chlapa do Vánoc prostě najdu, tak holky jdeme na to. No tak já už to asi nestihnu, ale dobrovaž, no to jsem zvědavá, já totiž tady tenhle ten typ knížek, já jsem tomu vždycky strašně skeptická, jo, protože to jsou takový ty obaly a teďka nedávno jsem zase někde viděla nějaký takový knížky, četla jsem teď to zapletenýho, co posílala Foxy a teda. Ale jestli říká Ivča, že by to mělo být jako pěkný a oddychový, tak jako proč ne, já jsem určitě ráda do toho začtu a když tak vám dám vidět v rámci přečtena, takže pokud to bude super, budu jedině ráda.
No jestli se nepletu, tak tady by měl být poslední dárek. Video nám uteklo a máme tady poslední věc a já bych byla moc ráda, kdyby si po skončení natáčení tady tu věc vychutnala a užila a potom nám ještě řekla svoje požitky z toho. Si ještě v balíčku našla rozházených pár čokoládek. Čokoládu občas potřebuje každej, takže to je jenom tak na nervy. Tak, jdeme na osmičku. Jak jsem si to vychutnala, prej, mám dát vědět. No tak to jsem zvědavá, já jsem myslela totiž, že to bude něco sladkýho, ale mýlila jsem se. A když se kouknete, tak je to taková krásná vánoční krabička. Hello Winter Baked Apple Bath Salt, takže pečený jablko a je to teda koupelová sůl. Ta sůl voní už přesto, to je jedna věc. A teda a já musím říct, že cokoliv, co je do vany, která se dá napustit, já miluju, takže tím se nedá zkazit vůbec nic. A určitě vám, když tak dám pak vědět v rámci nějakého Instagramu nebo něčeho, protože tohleto já budu rovnou stříhat a tvořit to, takže já už pak asi se neohlásím zpětně, to se trošku omlouvám, ale já miluju cokoliv, co je do koupele, jo. Takže ať už je to sůl, pěna, cokoliv, tak s tímhletím i včela určitě neudělala vůbec chybu. Tak jo, to už bude ode mě všechno. Já ti moc chci poděkovat za to, že jsem ti mohla balíček poslat a doufám, že tě někdy poznám osobně. Třeba, že dáme sraz i s Péťou, s Foxy. Mně se moc líbí to, jak točíš videa, jak k tomu přistupuješ, že seš taková reálná a upřímná, obyčejná holka v tom dobrým slova smyslu. To já mám prostě nejradši, protože takových lidí už se tolik na YouTube nevidí. Všechny vás moc zdravím a mějte krásné Vánoce. Ahoj. Tak Ivčo, já strašně moc děkuju prostřednictvím tohoto videa. Děkuju ti za ten obrovský nápad, který jsi měla, že vlastně mi to sděluješ přes video, což je úplně super a dala si s tím sama ještě jako takovouhle práci. To já jsem jenom vymýšlela jako hádanky, jak na to přijdeš, na ty věci, nebo co by tam tak jako mohlo být. Ale přišlo mi to teda úplně geniální, nápad skvělý. Co se dárečků týče, tak já moc děkuju, jsou úplně výborný všecky. Omlouvám se za nesplněný úkoly, protože pro mě by to bylo strašně najednou jako složitý, i když ten nápad je úplně výborný a mít asi víc času, tak se do toho asi vrhnu po hlavě možná, ale třeba ty nechty to bych fakt jako nepřelakovávala, což doufám, že pochopíš a nebudeš se na mě za to zlobit. Ale jinak teda nápad je úplně úžasný a já tu šálu úplně miluju, to je fakt úplně skvělá. Takže dárečky skvělý, já moc děkuju za plecháček, to je můj první plecháček, který mám. Takže to je úplně výborný a všechno je úplně hrozně hezký. A já jsem taky samozřejmě ráda, že jsme s Ivčou tady tohleto podnikli, že jsme se domluvili na tom swapu, i když já jsem taková brzda. Mě to trvalo trošku díl, než jsem všechno, co jsem pro Ivču chtěla, poskládala a koupila a sestavila. Takže určitě pokud chcete vidět, co jsem já Ivče koupila, tak se mrkněte k ní na YouTube video. Já samozřejmě vám dám dolů odkaz k ní na YouTube kanál, budu moc ráda. No a Ivče, ještě jednou moc děkuju, já zase tebe považuji za kýho AliExpress guru, takže vždycky, když potřebuji nějakou inspiraci, co tam pořídit, tak koukám právě k tobě a mám to taky moc ráda a plus Ivča strašně ráda cestuje, takže to je úplně výborná věc a má toho podle mě projetýho už docela dost, což já mám velice, velice ráda. Takže ještě jednou Ivče moc děkuju, to mi přeju tímhle tím videem taky krásný Vánoce a ať odběratele jenom stoupají samozřejmě, ať ti to dělá furt radost to natáčení. No a já doufám, že se vám video líbilo, určitě nám dejte vědět k videím, jak ke mně nebo k Ivče, co vy na naše dárečky, já budu jedině ráda. No a zase zítra u dalšího vánočního videa, mějte se hezky, ahoj. To je dobrý. To jsou nějaký dobrý bombonky. No. To je sladěrna. No nic, já sám ještě bonbon a jdu stříhat.